Základní umělecké školy Praha 5 Stodůlky, který pořádáme k 10. výročí založení tohoto souboru. Na úvod bych rád poprosil paní ředitelku naší základní umělecké školy pár slov. Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté, milí rodiče. Dovolte mi, abych vás dnes přivítala na velice významném výročí 10 let od založení souboru Melodika, lidového souboru Melodika, základní umělecké školy Praha 5 Stodůlky. Na úvod bych řekla jenom pár slov o významu souborové hry jako takové a o významu souboru Melodika. Souborová hra, řekněme, že je perlou hudby. Můžeme říct, že vyvrcholením solové hře je nadstavbou každého hráče. Každý z toho prostě žáků, kteří začali studovat na naší škole, byli malé děti, jak se mohli vidět předtím na prezentaci, a postupně se svým zájmem a zájmem učitelů se dostali ke hře do souboru Melodika. Určitě hra v souboru je velice významná, jak z profesního hlediska, tak i z osobního. Oni určitě tady získali své kamarády a přátelé, troufám si říct, na celý život. Soubor Melodika je významnou součástí základní umělecké školy ve Stodůlkách a velice významně prezentuje naši školu. Já bych zmínila jenom pár významných akcí, které se zúčastnily, například, že získali první cenu ministerské soutěže na úrovni celé republiky. Dále velice významně reprezentovali naši školu v mnoha zahraničních zemích, nebo například nejčastější v letu tohoto roku reprezentovali celkové základní umělecké školy Prahy v rezidenci primátora hlavního města Praha. Dále jich čeká příští měsíc, 29. května, také velice významná událost, budou reprezentovat naši školu, budou hrát na hudebním maratonu na Staroměstském náměstí, které pořádají všechny základní umělecké školy Prahy. Od samého začátku významnou roli sehrála u souboru Melodika městská část Praha 13. Městská část tento soubor velice významně podporovala, podporuje dodnes, jak vidíte, poskytla své prostory, aby jsme mohli uskutečnit tento slavnostní koncert, za což velice děkuji městské části. A nyní bych vyzvala pana místopředsedu Zemana, aby nám řekl pár slov a aby jsme společně udělili pamětní listy všem účastníkům a členům souboru Melodika. Dobrý večer, dámy a pánové, milí studenti, já bych vás chtěl přivítat na naší městské části. Úvodem bych chtěl potvrdit to, co tady říkala paní ředitelka, skutečně souborová hra je takovým významným posunem k tomu, aby člověk hudbu potom provozoval profesionálně, protože když se umíte začít do souboru, tak už je to předpoklad k tomu, že už v tom nástroji a v té hudbě něco dokážete. Vím, o čem mluvím, protože dosud jsem profesionální hudebník a přestože moje povolání v současné mě docela pomysluje, jsem místostarosta této městské části, tak ještě pořád aktivně koncertuji sice jazzovou hudbu, ale musím říct, že tato stará hudba, která vychází z morálního principu, tak je v podstatě k tomu velice blízko a je to proto taky, myslím, dost oblíbené v současnosti, protože ten zvuk bytě středověký, respektive ta tonalita je středověká, tak překvapivě koresponduje s tím, co dneska posloucháme v populární nebo v moderní hudbě. Ale tolik asi k té hudbě. Já bych především chtěl poděkovat paní ředitelce, chtěl bych poděkovat vám jako rodičům, chtěl bych poděkovat studentům i pedagogům, kteří se všichni na tomto podílejí a kteří v dnešní době, kdy já někdy mám pocit, že lidi trošku blbnou a vymýšlejí to, jak nejvíc získat peníze, jak někde někoho obelstít nebo naopak se urazit nebo se dopustit nějaký nepravosti a nebo jenom nadávat, tak vy a naši studenti, vaše děti jste si našli čas na to dělat takovou zdánlivě zbytečnou věc, jako je umění, a já si myslím, že to je strašně důležité. Takže hrozně moc děkuji všem vám. Udělení pamětních listů. Poprosila bych Kristinu Žákovou. Dále bych poprosila Viktora Veselého. Tak, potom
Švíkal. Martin Kříž. Je to Denisa Ivanovová. Dále je to Alice Brontáková. Magdalena Černá. A nakonec Barbora Cikánková. Já bych ještě jednou poděkovala opravdu celého srdce všem žákům, protože opravdu hodně udělali se základní mladou školu. I když opustí naši školu, protože dosáhli věku, absolvovali druhý cyklus, doufám, že zůstanou čestnými členy a vždycky alma mater, naše škola bude pro ně otevřená. A nyní, prosím vás, chtěla bych pozvat dvě osobnosti k nám, bez kterých by vlastně melodika jako soubor vůbec neexistovala. Je to v první řadě paní Veronika Chudobová. Já poprosím Veroniku. Veroniku obdivuju, protože je to obrovská práce vést takovej soubor 10 let a mít takové úspěchy. A velice závidím, že to dělá takovou nonšalantností. Že to není, že na ní nikdy nemůžete vidět, že to zatěžující. Opravdu to dělá s velkou radostí a i za to děkuju. A doufám, že v příštích letech zase vychová další generaci takových mladých dětí z naší městské části Praha 13. Já vám děkuju moc krát, zůstaňte. A další osobou, Veronika je vedoucí souboru, ale ještě jedna osoba je za celým souborem, která není moc vidět, ale taky by soubor vůbec neexistoval a nemohl by dobře fungovat, protože zajišťuje celou legislativu, organizaci a tak dále. A ráda bych pozvala pana Vladimíra Světlíka. Děkuju vám a přeji vám krásný zážitek a užijte si dnešní večer. Děkuju. Ještě dovolte mě říci pár slov. Vás vítám, dobrý večer. Vítám vás tady na oslavě našich 10. narozenin a přeju vám i nám, aby se vydařila. Obyčejně naše koncerty řídím si zákulisí, nejsem žádný řečník. Při dnešní příležitosti mi ovšem dovolte říci pár slov. Když jsem začala učit hru na housle v základní umělecké škole ve Studulkách, měla jsem řadu žáků, kteří byli muzikální, šikovní, ale nesměli o solistické kariéře. Aby je bavilo cvičit a učit se, potřebovali ovšem poznat, že to učení a cvičení k něčemu je. A co je pro žáka lepším vyžití, než hra v nějakém kolektivu. Na naší škole v té době ale nebyl ani žádný soubor, ani žádný orchestr. Když jsem si vzpomněla na svoje žákovská léta, uvědomila jsem si, že nejzábavnější mi nepřipadala hra ve smyčcovém kvartetu ani hra v klasickém smyčcovém orchestru, ale hra ve školním folklorním souboru. Setkávali jsme se s žáky jiných tříd a jiných učitelů s nástroji, na které jsme nikdy nehráli. Hodně jsme veřejně vystupovali a to nejen na školních koncertech. Navíc jsme byli dobrá parta. A přes značné nároky našeho učitele se nám tam všem líbilo. Tak jsem se rozhodla zkusit něco podobného i ve Studulkách a založila jsem lidový soubor Melodika. Legrace to zejména ze začátku pro mě nebyla. Musela jsem se sama naučit spoustu věcí, vybírat a opravovat písničky pro nástrojové obsazení, které bylo zrovna k dispozici. Navrhnout kostýmy a zajistit její šití, schánět kontakty a tak dále. Musím poděkovat zejména mnoha mým kolegům, kteří mi pomáhali a pomáhají vybírat a motivovat své žáky pro práci v souboru. Tanečnímu a literárně dramatickému oddělení za velmi přínosnou spolupráci. Také velmi děkuji svému dlouholetému kolegovi Vladimíru Světlíkovi, který s Melodikou působí od jejího vzniku. Zejména však děkuji paní ředitelce za neustálou propagaci souboru a za její velkou podporu a pomoc, bez které by řada akcí vůbec nemohla proběhnout.
nás nechává hrát některé se vynikající instrumentace a zapůjčuje nám některé repliky starých nástrojů, které si zatím nemůžeme pořídit. A poděkovat za podporu musím i celé své rodině. Počínaje letos 90 letou babičkou, která nám před těmi 10 lety šila první kostýmy. A končuje rodiče svého muže, který se při posledním podzimním soustředění devastovali chalupu. Hlavně, ale děkuji svým žákům, současně i minulým, za to, že se mnou a Melikou vydrželi, za to, jací jsou a za to všechno, co se naučili. Většina z nich hraje v souboru na několik nástrojů, většina z nich umí nejen hrát a zpívat, ale také mluvit, bavit sebe i druhé. Dělat radost lidem kolem sebe, držet pohromadě bez ohledu na věk a vzájemně si pomáhat. A tak jim přeju, aby si dnešní jubilejní vystoupení užili a aby se jim dařilo i nadále v souboru i mimo něj. Hezký slavnostní večer. Milovala nejvíce mimo kůra.
dnem se stala pravidelná soustředění, na která jezdíme každý rok. Je pravda, že ne všechny čas na těchto soustředěních trávíme právě zkouškami, ale možná, že i právě proto jsou každá z těchto soustředění tak výjimečná. Ovšem nikdy si nezapomeneme sestavit program na další koncerty s novými písněmi. A právě na tom prvním z těch všech soustředění jsme začali s nacvičováním písně Dary, která se stala takovým symbolickým počátkem našeho působení. A to vám právě teď zahrajeme. Když jsem byla u maminky v domě, když jsem byla u maminky v domě, 6 mládenců chodívalo ke mně, 6 mládenců chodívalo ke mně, hej. Každého jsem pěkně přivítala, každého jsem pěkně přivítala, každému jsem podarunek dala, každému
Ano, již 4 roky jsou tu s námi. No jde o tanečnice. Ano, k lidové hudbě patří tanec snad odjakživa. A také nás doprovázejí žačky tanečního oddělení naší základní umělecké školy. Pod vedením paní učitelky Takáčové si připravili vystoupení k následující písni Nevěstině. Tuto moravskou svatební píseň našla vedoucí souboru Veronika Chudobová ve sborníku písní Františka Sušila a je to její vůbec první vlastní úprava. Loni v létě jsme ji hráli na její svatbě a taky teď zahrajeme vám.
rozrůstal a stejně tak přibývalo členů. V jednu chvíli už to bylo neúnosné. No a tak jsme s tím šli ven. Na našich koncertech kromě diváků přibyla i odborná porota. Soutěže základních uměleckých škol jsme se zúčastnili již 3krát. A 3krát jsme vyhráli. 2krát v krajském kole, no a v roce 2009 i v tom celostátním. Část z našich vítězných repertoáru Pampice hraje. Z roku 2006 budeme hrát píseň Hejdundá Z roku 2009 písně Vlk se ženit chtěje a Přidenici na úsvitě. a loni jsme bodovali s vojenskou písní Přeškole na 100krát. červený, že bude velika,
Historické a netradiční. Zvuk některých z nich vám nyní představíme. České křídlo. Trumšaj. Vozembouk. Polský roh. Kobza. A fanfarno, který jste mohli slyšet v písničce Hejduka. Koupala se míra Hejdunka, voda studená. Koupala se míra Hejdunka, voda studená.
Co se to tam, mé zlaté srdéčko, za vodou poli zelená? Co se to tam, mé zlaté srdéčko, za vodou poli zelená? Zelená se, můj nejmilejší, mého otce dal. Zelená se, můj nejmilejší, mého otce dal. Líbí se, mé zlaté srdéčko, pojď se mnou lusky natrhat. Líbí-li se, mé zlaté srdéčko, pojď se mnou lusky natrhat. Nebudu já, má nejmilejší, lusky trhati. Nebudu já, má nejmilejší, lusky trhati. A v tom poli mé zlaté srdéčko škodu dělá ti. A v tom poli mé zlaté srdéčko škodu dělá ti. Však já umím, můj nejmilejší, bílé lože spát. Však já umím, můj nejmilejší, bílé lože spát. Její dramatizaci našich písní uvidíte v následujícím bloku. Svatý Jiří za tenhle. Už je všechno připraveno.
Smažte šišky, smažte řízky a mě taky dejte, sami požívejte. Starý medvěd týden nejet, stará medvědice, vařila mu plíce a vypojet. Smažte šišky, smažte řízky a mě taky dejte, sami požívejte. Upeču su, dej mi pusu, stará medvědice, dej mi ještě více, však ty víš co. Ale posečkejme ještě chviličku a vraťme se do současnosti, protože se blíží konec našeho programu a s ním je poslední blok. Člověk je písně, které v něm slyšíte, upravil pan Miroslav Sekář, původně byl soubor Gabriela, ve kterém hraje naše paní vedoucí. Vypijeme kolo.
šestou naše mrtvé cníme. Šestou zveme číšné pany, Sedmou urozené pány. Osmou bratry v nepravosti. další těm, co hryžou kosti, Mnichům, co se pochlakují. Kněžím, kteří nemilují. poutníků i kajícníků. Mecenášům i dlužníkům. Na zadále přibíjíme a na zítřek nemyslíme. Který pivo vaří, na světě se dobře daří. Tomu, který pivo vaří, přitom stojí všichni svatí. Tomu, který pivo pije, na světě se dobře žije. A tomu, kdo pít nemůže, ani vám nepomůže. Poslední písničku, my jsme rádi byli, padlo něco také přímo od nás, a takže se děkovalo tradici, že můžeme tady hrát, děkovali jsme vedení naší základní umělecké školy, že celou naši činnost zaštiťuje. A teďka jsme rádi také za nás poděkovali naší paní vedoucí Veronice Chudobové, která nejenom že soubor založila, ale celou dobu se snažila, aby jsme hráli co nejlépe, aby jsme hráli rádi. A já myslím, že je možná i vidět, že se jí to povedlo a že jsme rádi hráli celou tu dobu, a tak bychom jí rádi zdali nějaký dík, kdybychom jí přijeli něco malého. Měsíců a vždycky podal pomocnou ruku, když bylo cokoliv potřeba. Teď nezbývá nic jiného, než poděkovat ještě někomu. A to vám, divákům. Vám děkujeme za to, že jste přišli a doufáme, že se vám náš koncert líbil. Nyní ale následuje poslední píseň tohoto programu a po ní už bych vás rád pozval na pohoštění, které pro vás naše základní umělecká škola připravila. Jen vás ještě poprosíme, protože jsme v obřadní síni radnice, abyste všechny pochutiny, co pro vás byly připraveny, konzumovali pouze mimo tuto síň. Děkujeme.